Na parapetu okna sedí v mé ložnici nehybná moucha. Domov se má opouštět v uklizeném stavu. Nikdy nevíš, kdy se do něj vrátíš a zda to ještě pořád budeš ty. Všude dobře, doma nejlíp. A že zrovna netušíš kde, je spíš podružné. Kam patřím, když nikam nepatřím, zeptá se tu a tam Panny Marie v kostele svatého Alojze na hlavním náměstí, ale Marie tentokrát neříká nic. Tak aspoň pohledem svých ocelově šedých očí sfoukává zapálené svíčky. Kauf století, miláčku, pošeptá a políbí mě za krk tam, kde to mám nejradši. Tyhle neprůstřelné vesty jsou kauf století. Moje řeč, kauf století, s ní teď všude ozvěnou, sněží čím dál hustěji. Kauf století, říkám si v duchu a budím se. Kauf století, jenže kterého? Jsem tu 12. den a jako bych tu trčela celou věčnost. Všechno jsem viděla, všechno jsem zažila a nevím a neznám nic. Nejsme sami. I když si to zrovna myslíme, nikdy nejsme sami. Záleží jedině na momentálním úhlu světa, na jeho osvětlení, na tom, zda se zrovna blížíme ke světlu a nebo tmě. Na jednoduchosti záleží, na laskavosti, na podstatě nic nedělání, na překonání strachu, na ztrátě ambicí, na chvilce spočinutí, na ztrátě zbytnělých emocí. Je to tak. Chtěla jsem napsat knihu, jednoduchou jako písničku. Nevybzučet všechno, nevyslovit. Vím, že v ní najdete mouchy. Vychytejte je. Šťastné konce neexistují, jen se k ním na nejvýš blížíme jazykem lehkým jako chuchvalec prachu, lehounkým a něžným jako muší srdce. Na všechno je pozdě, jen ne na lásku. Na všechno je pozdě, jen ne na lásku.